Leon, Leo, Raf, Mickey, bojovníci želvy ninja! Akce, rychlost, mršnost, spravedlnost, chytrost! Bojovníci želvy ninja! Bav se a bojuj se zlem! Originální figurky ze seriálu právě v prodeji! Želví bojovníci jezdí na břiše, na krunýřích jsou nedostižní! Michelangelo, Donatello, Rafael, Leonardo! Nový seriál na DVD k vybraným výrobkům zdarma! Originál od Epe.